Každé lidské tělo obsahuje více mikrobiálních buněk než těch vlastních. Některé mikroorganismy nám sice můžou docela znepříjemnit život, jiné ale žijí ve společenství, například v trávícím traktu, kde jsou nám užitečné. Takováto společenství bakterií nazýváme mikrobiom nebo mikroflora. A jedno takové se nachází i v ústech každého z nás. Ústní mikrobiom obsahuje stovky bakteriálních druhů a pomáhá udržovat v puse homeostázu. Jakmile ale dojde k vychýlení rovnováhy, projeví se to onemocněním dutiny ústní, nejčastěji zubním kazem. V takovém případě nadvládu nad bakteriálním společenství převezmou především laktobacily, aktinomycety a streptokoci. Z níž nejobávanější je Streptococcus mutans. Společenství orálních bakterií, které žijí přímo na povrchu zubů, můžete znát také pod názvem zubní plak. Tyto bakterie se živí sacharidy, neboli cukry, které přijímáme z potravy. Sladkosti, jako jsou zmrzlina nebo čokoláda, jsou na cukry bohaté a streptokokovi velmi chutnají. Nejvíce z nich glukóza a sacharóza. Tyto cukry jsou pro streptokoka nejvýhodnějším zdrojem energie, protože je dokáže nejsnáze metabolizovat. Podle toho, zda streptokok na daném sacharidu prospívá, dělíme cukry na kariogenní a nekariogenní. Zatímco na kariogenních cukrech prospívá dobře a přispívá k rozvoji kazu, na nekariogenních neprospívá. Bojuje o přežití a riziko kazu je tím pádem mnohem menší. Mezi tyto nekariogenní sacharidy patří například xylitol nebo steviol glykosidy. A jak vlastně zubní kaz vypadá? Člověk sní potravinu bohatou na sacharidy a Streptococcus mutans získá v ústech k těmto sacharidům snadný přístup. Sacharidy jsou výborná a dostupná potrava, jak pro nás, tak pro něj. A tak je využívá a metabolizuje za účelem získání energie ve formě ATP. Koncovým produktem jeho metabolismu sacharidů jsou bohužel organické kyseliny. Především kyselina mléčná neboli laktát, ale také třeba kyselina mravenčí a jiné. Pokud se větší množství těchto kyselin hromadí v ústech, dochází ke snížení celkové hodnoty pH, což nepříznivě ovlivňuje kažení zubů. Možná se ptáte, proč zrovna glukóza a sacharóza jsou pro našeho streptokoka tak výhodné. Je to proto, že glukóza je schopna přímo vstupovat do základní katabolické dráhy, nazývané glykolýza. Jedná se o sled reakcí, při níž je molekula glukózy přeměněna na 2,3 uhlíkaté molekuly za současného vzniku 2 molekul NADH a především 2 molekul ATP. Sacharózu, jakožto disacharid složený z glukózy a fruktózy, pak stačí pouze naštěpit a vzniklé monosacharidy taktéž snadno vstupují do glykolýzy. V případě streptokoka, zachyceného v zubním plaku, pak glykolýza probíhá v prostředí bez přístupu vzduchu, tedy anaerobně. A konečným produktem glykolýzy je laktát. Abychom dokázali popsat, jak se streptokok vypořádává i s různými cukry, nebo jak reaguje na umělá sladidla, musíme vědět, které geny si při odlišné stravě zapíná nebo naopak vypíná. To v dnešní době dokážeme zjistit díky metodě zvané sekvenace. Sekvenace je proces, v rámci kterého jsme schopni číst přesné pořadí jednotlivých bází, adeninu, cytozinu, tyminu a guaninu v DNA a přečíst tak postupně celý genom. Díky obsáhlým databázím pak dokážeme jednotlivé úseky přiřadit konkrétním genům a říct, zda tyto geny byly v buňce zapnuty nebo vypnuty. V současné době tímto způsobem zkoumáme, jak streptokok metabolizuje rozličné cukry, abychom přispěli k objasnění jeho vlivu na zdraví zubů. A co můžete zatím, než to vyzkoumáme, udělat pro svoje zuby vy? Vyhnout se nadbytečné konzumaci cukrů ve stravě, aby se streptokok neměl čím živit. A pečlivě čistit zuby, aby se vám zubní plak nevymknul z rukou.